Ahoj, vítám vás u prvního videa na kanále freefootball.cz a toto video bude takový videopohled na kopačky jménem Nike Magista Obra FG. Tyto kopačky mají barvu, se prodávají v barvě takové žluté a v barvě modré. Členové toho našeho týmu YouTube, prostě našeho kanálu, je Martin a Tomáš ještě, já jsem Filip a Tomáš vlastně má úplně stejné kopačky, akorát v menší velikosti a Martin má Nike, myslím, on má Mercurialy. Takže tyto kopačky mají svršek dynamický střih, kombinace Nike Sheen, Nike Skin, Flyknit a ACC pro perfektní přilnavost. Pružný lem Dynamic Fit Color kvůli pohodlí a vysokému citu. Mezi podešev preferovaná stélka, kombinace nylonu a P-boxu. Konické kolíky pro lepší obratnost a je to váha 205 gramů. Tyto kopačky jsou polooriginály. Pořídil jsem je asi za 1500, bylo to fakt levné, jo, opravdu levné. A ještě bych vám chtěl říct to, že na tento kanál budou vycházet videa pouze z fotbalu a budou vycházet opravdu jenom jednou třeba za týden, jednou za 14 dní. Je to z důvodu toho, že vlastně, že nemám moc teď čas, jo. My tak chodíme všichni do stejné třídy, do 6. třídy a nebudou vycházet vlogy a budou vycházet spíš třeba prostě takové videa o tom, co jsme prostě o zápasech, různé takové bude o kopačkách a tak. Pak budou recenze nějaké, když se co koupím, unboxingy. A určitě ještě vám chci říct teď, že jak kdyby já s Benem hrajem za Zlechov a Bičí hrál za Slovácko a ty tam nehraje a teď hraje za Kunovice, na takový pocit. Takže toto video má přes 2 minuty a videa nebudu stříhat, nebo budu některé a toto mě přišlo zbytečné stříhat. Takže tyto kopačky mají takovou žlutou barvu, křiklavou a mají velmi opravdu obrovské špunty. A když dáte šlapáka, už jsem to jednou pocítil, tak to jde opravdu cítit. Já už jsem s ním mám to hrát tak 5 zápasů zatím. A jsou fakt výborné, jo, že mám je umyté. A když se umyjou, tak vypadají jak nové. Pak jsou tady takové speciální tkaničky. A ty jsou duté, takže vám to jak kdyby vydrží víc. A tyto kopačky se můžou normálně umývat, normálně, že je ponoříte do vody. A ponoříte prostě úplně celé do vody, vydrhnete je, oškrabete a máte, jak se říká, po trablích. Takže asi u tohoto videa se tímto s vámi loučím a ahoj.